24,4 je výsledná známka Kristýna Weigera. Na startu dvojice stáje SKL Trojanovice, Kardela a Lucie Stráková. Kardela je Klisná po Miloši Karpálo, které jsem už hovořil při předchozích startech. Je z matky Delician, ta je Sevar, což byl úspěšný kůň v soutěži všestrannosti s Milošem Slezákem. Chovatelem Klisny je Quattro Ekostatek, velká nadvelička. A také Klisná